Dobrý den, pane předsedající, dobrý den, dámy a pánové. Já se jenom ujistím, že správně chápu jednací řád, když vzhledem k tomu, že mám podané 4 návrhy na změnu programu, tak mám nárok na 20-minutové vystoupení. Začátek diskuze nemáte časový limit. Dobře, děkuji. Prosím, zase poučený. Takže máme tady 4 body na změnu programu. Navrhujeme zařadit jako první bod programu vládní zprávu o legalizaci a distribuci ivermektinu v České republice. Jako druhý bod navrhujeme konec nouzového stavu, za třetí zřízení vyšetřovací komise pro určení důvodu úmrtí pacientů léčených ivermektinem a za čtvrté omluvu sněmovny poslancům panu magistru Lubomíru Volnému a panu Marianu Bojkovi. Teď se k těm bodům vyjádřím podrobněji. Dneska jsem se dozvěděl, že pan premiér s velkou radostí vítal dodávku 20 000 dávek léku ivermektin, tuším do brněnské nemocnice svaté Anny, když tento lék sám před 14 dny označil jako nefunkční a když už několik měsíců ignoruje informace poslanců Lubomíra Volného a Mariana Bojka o jeho účinnosti v boji s COVID-19. Takže by mě zajímalo, kolik letadel armády České republiky, po případě z vládní letky, bylo vysláno do Indie, kde se tento lék dá sehnat po tunách, kdy tato letadla tento lék nebo tuny těchto léků přivezou do České republiky a jakým způsobem je zařízená distribuce do všech nemocnic, které se starají o covidové pacienty a jakým způsobem je zařízena jejich distribuce do lékáren, tak aby si je mohli koupit běžní občané. Protože mám tady zprávu, opět to neříká Lubomír Volný, říká to Česká společnost anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny ČLSJEP. Tady je napsáno, že použití experimentálního bamlanivimabu u pacientů v České republiky je umožněno na základě mimořádného dočasného rozhodnutí Ministerstva zdravotnictví a k povolení distribuce videa používání tohoto neregistrovaného léčivého prostředku byl použit paragraf 8, odstavec 6 zákona číslo 378/2007 sbírky o léčivech a změnách některých souvisejících zákonů. Takže tato vláda může kdykoliv, nebo ministerstvo zdravotnictví dokonce může kdykoliv takto rozhodnout o legalizaci ivermektinu a může takto rozhodnout za pár drobných o tom, že vytvoříme letecký most mezi Českou republiky a kteroukoliv asijskou zemí, Indii nebo Bangladeši, kde se tento lék používá po tunách a jeho cena, když se budete chtít koupit v internetové lékárně, je 1,50 Kč za pilulku i s dopravou. To znamená, že Česká republika by měla být schopná jich pořídit tuny a tuny a tuny a tuny zhruba za 15 haléřů za pilulku. Takže bych rád věděl, co udělala vláda, kromě mediálního gesta, kterým se snaží jak pan Hamáček, tak pan premiér přivlastnit si zásluhu o to, že tady vůbec nějaký ivermektin v České republice je, kromě toho, že dovezli 20 000 kusů a mediálně se to snaží prodat v médiích. Zajímá mě, jestli tady je reálný plán na to, aby se této republice pomohlo. Navrhuji tento bod zařadit jako první bod dnešní schůze. Není nic důležitějšího, nějaké zahrádkářské zákony a nezlobte se na mě, i náhrady jsou ve své podstatě nic v porovnání s tím, že tady zemřelo zbytečně minimálně 80% z 20 000 obětí covidu. Jakákoliv nedbalost této poslanecké sněmovny vraždí a jakákoliv nedbalost této poslanecké sněmovny bude mít za následek další mrtvé. Takže vás prosím o podporu tohoto návrhu bez ohledu na vaše politické smýšlení, pokud ve vás zbyla alespoň trošička normálního lidství. Druhý bod je konec nouzového stavu. Velice oceňuji fakt, že pan Okamura sleduje mou facebookovou stránku a opět si osvojil, nebudu říkat ukradl nebo okopíroval, když to tak je, můj návrh na ukončení nouzového stavu, který jsem tam zveřejnil včera večer. Děkuji mu za to, je to ve své podstatě příjemné být kopírován. Někdo vždycky musí být ale první. A je to z toho důvodu, že profilaktické účinky ivermektinu jsou podle všech studií 100%. To znamená, že lidé, kteří používali profilakticky, to znamená preventivně ivermektin, neonemocněli.
A účinky, co se týká léčebných účinků, je tam 70 až 80% účinnost ve všech kategoriích nemocnosti. Není důvod tuto republiku vraždit jakýmkoliv nouzovým stavem. Není důvod majitele této republiky držet ve vězení na úrovni okresu. Není žádný důvod ke stanému právu, aby armáda České republiky byla poprvé v historii, poprvé ve své historii používána jako represivní prostředek proti většinovému obyvatelstvu. Není k tomu sebemenší důvod, protože máme lék a tato vláda jej může během několika málo dní tuny a tuny a tuny dodat do distribuce, stačí, když bude chtít. Třetí bod. Zřízení vyšetřovací komise pro určení důvodu úmrtí pacientů léčených ivermektinem. Možná vám to bude připadat, že to je něco opačného, než co tady celou dobu propagují, nicméně zažil jsem na blíže neurčeném místě, blíže neurčený čas, kontakt s blíže neurčenou osobou, jejíž pohlaví, věk ani vzhled nikdy nezveřejním, ani v podaném trestním oznámení, ale tato osoba mě informovala o tom, kolikrát jsem měl za poslední týden k večeři sushi, informovala mě o tom, co se nachází v mém bytě mezi obývákem a ložnicí, informovala mě o tom, jaké jsou poslední tři bezpečnostní čísla na mé kreditní kartě a také mi vrátila moji poslaneckou čipovou kartu, která měla být v mé peněžence. A tato osoba prohlásila, že se chystá akce na diskreditaci ivermektinu. Protože tady existuje, to už mi neřekla, to už je můj vývod, který k tomu já se dostanu. Má tady být připravována akce s účastí lékařů a zdravotníků na diskreditaci ivermektinu. Pro mě osobně, na základě toho, že ta dotyčná osoba toho věděla opravdu nějak moc, o mě osobně, předpokládám, že se bude jednat o akci, kterou řídí covidová mafie, která na této republice vydělává stovky a stovky a stovky miliard korun. Neštítí se k tomu používat firmy, jejichž základní mění je 30 korun nebo možná 2000. Chtějí vnutit lidem neúčinné léky za 300 milionů korun nebo neúčinné léky za 50 tisíc korun jedna dávka. Mafie, to je prorůstání organizovaného zločinu do složek státu. A já si myslím, že přesně toto je situace a fáze a okamžik, ve které my se nacházíme. Organizovaný zločin napojený na covidový biznis prorostl do struktur tohoto státu, do vlády, do bezpečnostních struktur, prorostl i do tohoto parlamentu. A je třeba konat. Podle mě se chystá provokativní úmrtí pacientů, kteří budou léčeni ivermektinem a budou vydáváni za oběť tohoto léku, tak, aby se snížila jeho důvěryhodnost a tak, aby mohl být použit lék, který už je nasmlouván, zaplacen, distribuuje se, je na cestě, ať už je to Bamlavinima za 300 milionů korun, anebo ten druhý lék, na který se teďka nespomenu, kde má být jednodávkování za 50 tisíc korun. Proto bych chtěl jako třetí bod dnes po druhém bodu, kterým je kódem z nouzového stavu, zařadit zřízení vyšetřovací komise pro určení důvodu úmrtí pacientů léčených ivermektinem, ve které by se měli nacházet přední lékaři, bývalí policisté a vojáci z této sněmovny, proto abychom zachovali aspoň zbytky důvěry, které má veřejnost v tuto sněmovnu, aby bylo zakázáno jakkoliv manipulovat s těly pacientů, kteří zemřou po použití ivermektinu do okamžiku, než tato komise učiní svou práci. Čtvrtý bod, k tomu se dostanu za chvíli, ještě bych se vrátil k tomu Bamlavinimapu. Mělo by to zajímat především Piráty, si myslím, protože oni jsou tou novou silou v rámci politického uspořádání České republiky, mají své zdroje, nekradou své vlastní stranické peníze, to já uznávám, nekradou je, používají je ve prospěch své strany a ve prospěch budoucnosti své strany, takže tady vám nabíjím, prosím vás, pro váš boj s vládním hnutím ANO, se kterým vy určitě nikdy nepůjdete do koalice, protože ten lék Bamlavinimab, nikoliv podle Lubomíra Volného, ale zopakují podle české společnosti anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny,
je léčba bamlanivimabem v současné době experimentální léčba. Bez dostatečného množství důkazů získaných metodami medicíny založené na důkazech a nelze ji považovat za součást náležité odborné péče v léčbě pacientů s COVID-19. Zopakuji to všem kolegům lékařům. Léčba bamlanivimabem představuje v současnosti experimentální léčbu bez dostatečného množství důkazů získaných metodami medicíny založené na důkazech a nelze ji považovat za součást náležité odborné péče v léčbě pacientů s COVID-19. Pan premiér nám tady za 30 tisíc nebo za 300 milionů prodává, prosím, experimentální fake. Tento lék na základě stávajícího stavu odborného poznání považujeme podání bamlanivimab za potenciálně přínosné u pacientů s následujícími atributy. Klinický stav pacienta je vyhodnocen jako lehký, nevyžadující hospitalizaci nebo léčebné podávání kyslíku. Aby jsme si to zopakovali, pan premiér nakoupil lék za 300 milionů korun, který se může používat pouze u pacienta, jehož stav je vyhodnocen jako lehký, to znamená, to jsou ty statisíce, dnes už miliony lidí, kteří leží doma, dají si heřmánkový čaj. Jejich stav nevyžaduje hospitalizaci nebo léčebné podávání kyslíku. Prosím své kolegy, lékaře, právníky, policisty, aby si tyto informace ověřili, s radostí jim poskytnu zdroje. Všem, včetně těm takzvaným z opozice, včetně těm, kteří o sobě tvrdí, že hlídají premiéra Babiše a neplánují s ním skočit do postele v příští vládě. Zbytek už vám číst nebudu, protože hurá, ano, zvalo se tady hurá. Prostě nebudu vám číst zbytek, protože si ho můžete přečíst sami. Ty nejdůležitější informace zazněly. Tomu, kdo říkal hurá, doporučuji, aby se nafackoval. A vrátím se k tomu, co tady zaznělo, že prý vládní opatření nemají logiku. Mají logiku. Vládní opatření mají jednoduchou logiku. Čím hůře, tím lépe. Vládní opatření mají logiku. Vždycky se vymyslí něco, co nebude fungovat. Vždycky se vymyslí něco, co způsobí větší nemocnost. Vždycky se vymyslí něco, co způsobí více mrtvých. A vždycky se vymyslí něco, nějaké vládní opatření, které naštve lidi. Protože tady se vyrábí další balda, tady se vyrábí další Breivik. Tady se čeká na to, až někomu cákne, až někomu přeskočí, až někomu prostě rupne v kouli a provede něco násilného. Před čímž prosím veřejnost, varuji, aby to nedělali, protože to je součást plánu. My si máme zvyknout na vojáky v ulicích, protože to je předpříprava pro tvrdé stané právo a tvrdou diktaturu. Proto, vážení kolegové, ta opatření nedávají smysl, protože nemají dávat smysl. Ty opatření nemají pomáhat. Ty opatření mají situaci zhoršovat a mají vraždit. Jako čtvrtý bod dnešního programu navrhuji omluvu poslanecké sněmovny poslancům magistru Lubomíru Volnému a poslanci Marianu Bojkovi. My jsme svou prací společně s miliony lidí, kteří nás podporují, dokázali prolomit bariéru vládního mlčení a dokázali jsme dostat v současné době nejúčinnější léčebný prostředek, který lidstvo zná proti covidu, do České republiky. Vy jste se nám za to smáli. Vy jste nás za to označovali za konspirační teoretiky a vy jste nás uráželi. Tu omluvu si zasloužíme. Navrhuji to jako čtvrtý bod dnešního jednání. A další věc je, že my budeme pokračovat. Budeme ty nesmyslné vládní opatření rozebírat po kostičkách na provočení toho. A další, které si vezmeme na paška, jsou roušky a respirátory, kterými se teďka dobrovolně vraždíte.
Ve švédských městech zakázali používání, v některých švédských městech zakázali používání jakýchkoliv ochranných prostředků, protože na základě studií společnosti Cancer Discovery získali informace o tom, že dlouhodobé nošení těchto ochranných prostředků takzvaných způsobuje urychlenou rakovinu, rakovinné bunění, rakovinu plic a spoustu dalších chorob. A tak jako jsme přinutili vládu dovést do České republiky aspoň první dávku ivermektinu, tak je prostě tím tlakem přinutíme, aby ty letadla do Indie nebo do Bangladéše nebo někam vyslala. To je politická objednávka. O této informaci se dozví miliony lidí v této zemi a budu na vás tlačit, na vás poslance, kteří držíte vládu pod krkem, abyste to po ní vyžadovali a bude to vaše zodpovědnost. Aby ty léky, naše vládní letka nebo armáda České republiky dopravili k nám domů, aby zachraňovali životy, aby si je lidé mohli koupit a používat preventivně. Další bod, kterým vám dokážeme postupně, je to, že zatímco my chráníme své zdraví a chráníme i vaše zdraví, tím, že nepoužíváme roušky a respirátory, tak vy si strašně ubližujete tím, že je nosíte. Buďte prosím vás otevření informacím nejen oponentních politiků, ale lidí, kteří jsou vzdělaný v oboru, jsou to pneumologové, jsou to lékaři a zveřejňují informace, které jednoznačně varují před tím, že vy se tady systematicky dusíte, vdechujete produkty svého vlastního metabolismu, vdechujete zpátky namnožené bakterie, vdechujete zpátky namnožené viry, potom je šíříte a docela by mě zajímalo, kdo z vás, vážení kolegové a kolegyně, má doma box pro nakládání s nebezpečným odpadem. Zvedněte ruku, přihlaste se, kdo má doma box pro nakládání s nebezpečným medicinským odpadem, kterým použitá rouška nebo respirátor je. Co s ním potom děláte? Nevidím ani jednu ruku. Hodíte ho do koše? Takže vaše sousedka nebo dítě, sousedka, když bude vynášet koš, tak vy vlastně vytvoříte kontaminované prostředí 3-4 metry krychlové okolo té popelnice. To dítě možná kvůli vám onemocní. Co seniori, kteří poctivě budou nosit každý den nový respirátor a ten starý hodí do koše? Co se jim stane, když do toho koše půjdou vyhodit něco jiného? Nevytvoří si metr krychlový kontaminovaného prostředí? Nevytvoří si ze svého vlastního bytu biologickou bombu? Toto všechno jsou informace, které si můžete zjistit, a je to vaše povinnost. Přesně podle toho slibu, který nám tady skládal náš nový kolega. Takže já vás prosím o podporu všech 4 bodů. Bod číslo 1. A to byste měli chtít vědět i pro své voliče. Oni vám to neodpustí. Vaši voliči vám neodpustí, když budete hlasovat proti. A já jim to řeknu. Vládní zpráva o legalizaci a distribuci ivermektinu. Já vás prosím, abyste to schválili jako bod číslo 1. Dnešní schůze. Bod číslo 2. Konec nouzového stavu, protože díky profilaktickým a léčivým účinkům isoprinosinu je zbytečný. Bod 3. Zřízení vyšetřovací komise pro určení důvodů úmrtí pacientů léčených ivermektinem. Já vás varuju, kolegové, jestli začnou umírat pacienti, kteří používali ivermektin a rozjede se z toho nějaká mediální bouře, tak krev bude opět na vašich rukou. Pokud tuto vyšetřovací komisi neschválíte, nenominujete do ní své odborníky, lékaře, bývalé policisty a vojáky a nezajistíte lidem jistotu, na co ti lidé zemřeli. A jestli tady rozpoutá mediální cirkus proti léku za korunu 50, tak já vašim voličům opět řeknu, že vy jste to nechtěli vědět. No a 4. To, že byste se nám měli omluvit, to je obyčejná lidská slušnost, ale na to já už ve sněmovně moc nesázím, ale i tak to můžete zkusit. Děkuji za pozornost. Děkuji.